Všichni mi říkali, že ve sklepě je jen prach a staré věci, na které se už dávno zapomnělo. Jenže já měla pocit, jako by tu na mě něco čekalo. Jako by tu ten čas tady dole nezemřel, jenom spal. Když jsem otevřela, nebyla tam tma, byla tam jiskra. Celých 65 let schovaný v jedné jediné tašce. Najednou jsem tam slyšela ty úplně první tóny. Viděla jsem tváře těch, kteří tu stáli přede mnou. Zjistila jsem, že v tom vlastně nejsem vůbec sama. Na Zušluna jsem začala chodit v 5 letech. Byla jsem tady už tak od 3 let, si myslím, protože moje maminka tady byla učitelka i ředitelka. A já jsem tady strávila celé dětství. Všechny třídy mám dosezený, pamatuju si jejich původní vybavení a když se to tady teď mění a je to krásnější a krásnější, je to zvláštní pocit, ale v podstatě já mám furt pocit jakoby trošku doma. Většina dětí začíná opravdu od malinkých let, od 5, od 6. A vždycky mě hrozně překvapí, když najednou jim je 15, kluci se vytáhnou, holky se začnou malovat a najednou to není vztah jenom v uvozovkách učitel-žák, ale z 90% vždycky je to vztah učitel-žák a že vzniká i přátelství a dokonce i s těmi žáky se vídám po skončení toho studia na té základní umělecké škole. Moje první vzpomínka na Zušluna, to bude asi, když vcházím do dveří a když je otevírám, tak hned naproti, aspoň když jsem sem já chodila, tak byla učebna keyboardu, takže zvuk kláves a potom hned vlevo housle nebo klavír. Nejraději vzpomínám na svoji paní učitelku na klavír, Janu Nevoralovou, protože tam mi ukázala, nebo vlastně všichni učitelé, co jsem tady chodila, tak mi ukázali, že hudba může být zábava, že to není prostě jenom nějaký soupis not, a který se musí přísně dodržovat, ale to, že si to člověk má hlavně užít. Já si myslím, že hudba má určitě velký přesah do života a je to hlavně kvůli tomu, že nás učí trpělivosti, že všechno nejde hned na poprvé, ale tím, že se tomu člověk věnuje, tak to potom přináší i nějaký plody. Což v běžném životě ne vždycky tak bývá, ale ta hudba má vždycky za odměnu ten výsledek, to potěšení z té skladby, kterou člověk zahraje. Když se podívám zpátky do naší historie, nevidím jen data a staré fotografie. Vidím tisíce malých začátků. Před 65 lety tady vyrazil první drobný pramínek touhy tvořit. A dnes je z něj obrovská, živá řeka. Základní umělecká škola Slunná totiž nikdy nebyla jen budova, do které se chodí do nástrojů, do zpívání, do tancování, do výtvarky. Zušlunná jste vy, naši žáci, rodiče, kteří je podporují. Všichni přátelé školy, kteří nás podporují. A kantoři, kteří dětem věnují obrovský kus svého srdce. Děkuji vám, že tvoříte tento úžasný příběh s námi a přeji nám všem, ať náš společný proud nikdy nevyschne. Některé řeky prostě nepřestanou téct. A teď je řada na nás.